Čus lidi, je tu čtvrtá epizoda z Vávy Stavs a otevřu si box, ve kterém nic nebude. Takže jsem keep safe, za to je 7 lidí. Dáme 5. A nevím s kým. Jsi spam. Bych nás mohl hýlovat. Krásně hýlovat. Oh můj bože, tak už mě psi, pojďte na něm pít ten blbej mač v Lobolampu. Myslím. Teda. Takže... A lobutek. Bůňa. Dal hit. Lobutek. Blbej lobutku. Zvej lobutek. Lobote, lobote, lobote. Kde by mohli být? A to jsi slyšel, kolik to cíle? Saká, nestihcem to. A další lobutek. Saká. Tady je. Tady je. No, špatný díp. Můj brach staví. Teďka už za to vžele. Já musím dát tu ultimu. Kolte! Ty chceš, že nechceš dostávat hrabka úplně zadalo? Tak. Hodíme se do výlovací stanici. Tak. Rychle, pane bože. Rychle. To bylo těsný. Tady je mokej. Tady je kamera. Kolte, hned si nebyl si nevím. Nejdu. Musím si tam tak vypustit a já jedu. No, o to lobuta se dostal škod, doufám. A já si jdu zajímat o waveku. Hotovo, waveka zničená. Je tam ten kot umřel. Jeho metvola. A, čeho kolte. Počujem si do čeho potom ve. Auto aime. A 97% a 10. Waveka pouze dobře viděl. A sakra, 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 rychle, healovat. No můj bože. Hodím znova tu healovací stanici, to je chvíli, a taky budem mít chápek. To je ta první umělnící stanic, já 200 něco, nebo co jste, ale tam se měla víc. Tak už jsem zpátky. Já jsem mal místa, takže jsem to musel vyčistit. Jsem zpátky v betu, 16. vejka, Ebre jsme. Ne, ne, Ebre. Kůňa, kůňa. 7%. Takže mě. Musím před to. Kůňa. 39, to je zas tak špatné, co si bude nahrála. A taky stál to kec do mojí jeden boxík. Jeden boxík! Ve kterém vždycky nic není. Super! To mi chala pěta, tak to dobře. A světek se za to sakra špatně pojbá. Michal. Ale mamu. Co
Paňte. Dám si z tohle. To je cipelová. Kamšek. Je větveček, květ. Friend. No nic. Takže dáme si sošu, dám na místo pam. Myslím, že je pasáž, mapa. Ne, je to drift. A co je to za mapu? Ne, že to je dítá. Uf. Díky bohu. Díky bohu, že to je nic tak, kterou jsem myslel. Díky bohu. Tak, jdeme na to. Načtě se mi bráva stáz. A vám se hned z dálky boxí, protože prostě můžu. A ještě se mi toho do debila. Away from keyboard. Dělej mu. Chce si to zaschovat tam na dálku? Tak pojď. Selfie time. Tak, on si to změní. Musí si jich hodně tohle. Uf. Vzal jsem to. Bože můj. Ne, Piper. Piper, pojď hodně. Ne, Piper. Sakra, losa mě zabila. Ale co tím jistě je krásné na začátek. Nebo tak mě na začátek fajn. Tak jdeme na to. 4 pohárky navíc, vám, kdo jsem fakt chtěl. Bravo box. A jdeme dál. Takže, Kolte, jdeme na druhý showdown. Bože, zapíte mě. Čau, Kolt. Uvám mavi. Fakr mavi, či. Bravo, Kolta. Už jde. Už nemáš kámo větší level, Kolta, protože jsi to vyžel. Hotovo. Tak. To si dodělám na dálku. Ne, takhle já to pokazím. Ne, to se mě zabije. Nebo kdyby byla chytrá. Bože můj! Ale nejsem křesťan. Minus. Jeden. Jdeme na to. Tak, krásný spam, netka u psí boxu. Ne, že jsem psí, dej spajku, to ti nedovolím. Spajky.
bože. Proč? Tak to je si pro. Jdeme si vzít jiného, protože ty jsi zklamal. Hej. Je to ne. Ukaž si šeli. Počkej, tak vypadá tady bytích skin. Takhle, já jsem bytích skin, že by ti nevěděl. Ok, já jsem hlas s tímhle. Protože... jsem byl zaregistrován. Hehehe. Všechno jsme s pakličem pozorně sledovali. Martě nejspíš chyběl čas, zdá se mi. Je pružná, viděl jsi, jak vylezla ven? Pozoruhodný záběr. Jenže je zklamaná. Dělala jsem gymnastiku. Na tvém stylu je to vidět. Tak. A jdeme na to, takže solo showdown. A jde se na to. Šeli dneska mě. No, na blízko pár to dá větší, dáme. Ok, na to je jedno. Já se těším na 16 hodin, neřeknu proč. Ale protože budu ukradnout. Ale to hozí, když to zničím. Nechám. Čtyři, ale ještě jsem nikoho nenašel, super. A našel jsem na budku. Tak se ukáž. Já jsem u něj zůstal proto, aby získal ty psy z něj. A. No to jsem. Sakra. Rosa, pardon, ne Rosa, Rosa. Vždycky se to říkám špatně, je to Rosa. Zapamatujte se to. No nic, získali jsme dvě pohárky, přišli jsme na hodně pohárků. Takže se s vámi můžu asi rozloučit, zase špatná epizoda, zdravím se, nikdy se mě nebude dařit, takže čus.